ještě to tam jdi najít. A ještě vypadla hadice, hele. Tady je taky panenka. Tady ztratila botu. Maxi, hele, tam je ještě, já tam vidím ještě jeden balíček. Tamhle ten veliký. Ten veliký, co je na něj napsáno? Koukaj, to to zajímá. Co je na něj napsáno na tom velkém balíčku? Ne, na tom druhým. Na tomhle nevím. Ukáži ti do pomoci. Jo. Co je na tomhle? Máma ti pomůže. Tady je napsáno Elin. Tam je napsáno Elin. A tady, kde to je napsaný? Tady to někde jsme měli napsaný. Tady je napsáno Max. Tady. M-A-X. Jo. A tady Elin. Tady Elin. No tak to rozbalíme. Rozděláváme Elin. A Maxíko, mám to stříhnout? Jo. Táta, máma tu, já, táta na to mám, na Elin. Co to bude, Maxi? A to je ten, co jsi chtěl? Jo. A kolik teď budeš mít mostů? 2. A ještě jeden, druhý, 3. Počkej, Maxi, pojď sem. Počkej, ještě tam nechoď. Pojď, ještě tam ne? Nebo už tam mají? No to ne, nemáš tam ještě nějaký dárek. Ještě tam možná něco máš? Jo. No to nevadí, tam může jít. Mace, našel ten No jo. Tak ty se jdeš podívat teď do svého pokojíčku? Jo. Tak se tam jdeme podívat všichni. Co tam bude? Zaťukej tam. A otevři. Zkus to ty. Je, co to je? No Max už nemá kaněrky, protože je velký kluk. Maxi. No teda. To je postýlka pro velký kluky, on to opravdu dokázal, ten Ježíšek. Autový Skočíš povlečení. tam, autový povlečení, skoč tam do postýlky. Bude se ti tam dobře spát. Zkus to, jestli tam bude hezky spinkat. Yeah. Jsou tam auta na tom? No tak to je pěkný. A tady je ten druhý. To jsou stejný. No. To jsou stejný. A koukej, když ten nedáš mezi, tak máš veliký most. To totiž jde dát takhle. Nevíš, že bys má Hele, to bude... Jak se tomu říká? To je moc. A třetí most. A je to megamost? Jsem dostal velkou postýlku od Ježíše. Je. Ale